Hezké dopoledne, 6 minut po 9. hodině se mnou ve studiu režisér, autor, producent, držitel českých lvů, cen české kritiky a také křišťálového globu z Karlovarského filmového festivalu Petr Zelenka. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Je to na den přesně dva roky, co jsme spolu mluvili tady v tomhle studiu. A vy jste řekl, Rád bych napsal komorní hru. Budeme se v roce 2020, ale to jste fakt řekl, bavit o tom, co budu dělat na otáčivém hledišti v Českém Krumlově a asi se budeme bavit už o modeláři, který bude hotovej a snad i v kinech v té době a možná o zárodcích nějakého televizního seriálu. Vypadá to, že umíte výborně plánovat, protože všechno z toho se děje, ne? To je krásný, no. Teď jste mi přistihla při tom, že jsem něco skutečně splnil. Jedno, většinou to odkládám, nevychází mi to, ale jak už znám sám sebe a znám ty výrobní lhuty, tak jsem to asi nějak trefil zázračně. Mm -hmm. No, trefil jste to naprosto přesně. Jen u toho tématu jste řekl, že s českou televizí jste ještě <hým> v počátcích, že nevíte, o čem to bude. A já jsem si nějak přečetla, že téma jsou povrchové doly a aktivisté, ale to nevím, jestli, jestli sedí. Sedí, ano. Jmenuje se to Limity. Já jsem úplně v zárodku, ale bude to o člověku, který se vlastně e, proti své vůli a naprosto nečekaně stane ikonou e, nějakého protestního hnutí. <laughs> tak to zní jako hořká komedie. To bude, no. On se rozvádět s manželkou a ona vlastně využije jeho takový nešťastný náhody, kdy on upadne do komatu e, po nějakém jako požáru a finguje jeho, e, jeho závěť že se vlastně zapálil z těch politických důvodů. Což vůbec není pravda. A on se potom probere? On se pak probere, samozřejmě. Kdy to uvidíme v České televizi? Já si myslím, že možná za tři, za čtyři roky. Budou to hrát nejvyčáci? Tak jako na Big Street? ne, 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 to bude jenom seriál. A do divadla, nevím, jestli bych s toho udělal nějakou odnož. Já v Davidském budu dělat 2022 na jaře nějakou novou hru, a teď vůbec nevím, co to bude ještě. Mám mm. jenom datu. Na tuhle úvahu o těžebních limitech a aktivismu vás přivedl modelář, protože modelář svým způsobem taky obsahuje téma aktivismu. Já jsem začal trošičku studovat, jaký protestní skupiny tady jsou v Čechách a možná jsem tím trošku načichnul a možná to téma mě takhle začalo zajímat. Samozřejmě vím, že se to nedá dělat vážně protože jednak je to politika, když to uděláte vážně, jednak to je bezvýchodný a teď ještě ty lidi zase tak napínaví nejsou tam. Jo. Ale myslím, že tohle je docela dobrý způsob, jak se k tomu přiblížit. Když jsme, teď se odvolávám naposledy na náš poslední dva roky starý rozhovor. Když jsme se bavili o Dubbing Streetu, tak vy jste řekl, že se těšíte, až na scénu přijde postava kreslená, animovaná kapitána Filcky. Který nechce žít v depilovaném světě a smál jste se a říkal jste, já vlastně taky nechci být členem depilovaného světa. Je pro vás představitelem takového světa třeba módní přehlídka dronů s kabelkami, tak jak je vidět ve filmu Modelař? No takhle, já v tom filmu jsem chtěl ukázat rů různé světy a <clears throat> různé možnosti, kam dál, nebo, nebo slepý uličky naopak. A tohle je jedna z těch krásných slepých uliček, bych řekl protože na pohled je to krásný, smysl to nedává, ale je to jako pohádka taková. Jste citliví na takové věci kolem nás? Ono jich je docela hodně, když se člověk pohybuje třeba v hlavním městě. Čte si různé cedule, billboardy, nápisy a tak. Já bych řekl, že u nás je to ještě vlastně dobrý, ale ten západní svět i v tom vizuálu je daleko dál nemilosrdný naprosto a už naprosto cynický. Ta malá dronová firma, která se snaží uživit ve firmu Modelář samozřejmě točí filmy, ale dělá v úvozovkách takzvané kšefty. Často jsou to věci, které je spíš živý než ty filmy, přehlídky s kabelkami, politické kampaně a tak dále. Víte, co to je? Dělat kšeft? Ať už jako režisér nebo jako scénárista víte to vy na vlastní kůži. Já jsem nikdy nemusel dělat kšeft nebo reklamu prostě ale jste. nebo něco. Já nevím, ono to je, to je takový uzavřený svět, do kterého jakoby občas vás do něj zvou. Já tím, že plánuju ten život úplně jinak, tak jim jsem říkal, že mám čas třeba za rok nebo za půl roku. A oni říkali, ne, to musíte zejtra přijít na tu, na tu poradu. A já jsem říkal, tak to ne, ale kdybychom si mohli třeba sejít za půl roku, tak pojďme se sejít, já proti tomu nic nemám. A takhle jsem z toho krásně zůstal venku. Jako ty lidi, co na, když je oslovilo STB za starého režimu, tak říkali, jasně, já s váma rád budu spolupracovat, ale pardon, já všechno vykecám, takže <těk> můžu o tom mluvit svobodně, takhle jako v hospodě. Oni říkali, no tak, tak radši ne, radši s váma spolupracovat nebudem. Takže takhle já to mám z reklamu. Hmm. Já jsem odcházela z filmu Modelář a kladla jsem si otázku, jak by měl vypadat aktivismus, aby fungoval. No, já myslím, že ten recept na takový ten nenásilný aktivismus v podstatě známý, je to kombinace více věcí, je to kombinace teda širokospektrálních demonstrací v kombinaci s odborovým hnutím. Jo. A musí tam být funkční teda nějaký veřejnoprávní média, který o tom pravdivě informují a dohloubky a potom sociální sítě a kombinace těchto čtyř věcí může v té společnosti vyvolat nějaký tlak na to vedení. Má člověk právo vzít situaci do vlastních rukou nebo spravedlnost do vlastních rukou, když věří, že systém selhává? Určitě, určitě, určitě má. A jestliže není možno tu situaci řešit jinak, tak by to měl udělat. Natočil vy byste, Petře, někdy film o životě uvnitř korporátního kapitalismu? O životě uvnitř firmy? Ano, nějaké takové velké nadnárodní firmy. V... Asi, asi ano, protože tam byla by to satyra teda. A já, já miluju tu knihu od, od Hellera, Josefa Hellera. Myslím, že to je něco se stalo. Ano. Jo, to, je, to popisuje život v takovéhle velké firmě před desítkami Ale let. To je velmi stará kniha. Stará kniha, velice pln... aktuální. Mm -hmm. Ta první kapitola je úplně klasická. To je o tom. On popisuje vztahy v té firmě podle toho, kdo koho nenávidí. A kdo se koho bojí, a tím vytvoří vlastně mapu té firmy. A ten člověk má samozřejmě hrůzu, že dostane výpověď. Ta hlavní hrdina, první kapitola končí tím, že je povýšený. a pak to pokračuje dál. Ale to přesně taková ta, ta záměna toho, že já vlastně nevím, jestli budu vyhozený nebo povýšený, to pro ten korporát je důležitý. Proč se pořád tak bojíme něčeho? Oni vám dají pocit, že fungujete v nějaké struktuře a že ta struktura je hodnotná. A vy se pak bojíte, že vypadnete z té struktury. No. Samozřejmě jediná možnost je budovat si vlastní struktury. Já jsem taky říkal, já vlastně nechci dělat reklamu, protože nechci propagovat jinou značku. Já chci propagovat značku Petr Zelenka. Já nechci propagovat Dior prostě, nebo Ford, nebo já nevím co. <laughs> je alternativa, protože v modeláři máte takovou postavu, která k tomu přistoupí velmi svojsky. Odstřihne se od všeho. Bydlí v Maringotce, Neposílá své děti do školy, neznají televizi, nemají iPad, mobil a tak dále. Cynická otázka zazní: Ale benzín bereš ne? Je tohle alternativa? Znáte takové lidi? Znám takové lidi a není to alternativa, protože bere ten benzín a bydlí zřejmě někde na Mělnicku, takže nejbližší obchod je asi 500 metrů. Že? U nás prostě není divočina. U nás není možný se odstřihnout. A a už proto ne, že potřebujeme ty suroviny samozřejmě. Aktuální film Modelář začíná scénou výbuchu vlastně. Vy jste přímo v centru Tel Avivu odpálili nálož. Bylo to drahé? <laughs> drahé říkala... bylo neodpálení Při... té nálože. Samozřejmě byla to prachová nálož a bylo to takový zařízení, který strhne herce vlastně po zádech na takové kladce aby jsme simulovali tu tlakovou vlnu. Takže ten herec je na nějakém drátu? Herec má normálně postroj, vlastně zády mezi lopatkama je to vyvedený. A kaskadeři ho strhávají dozadu takovým jako obloukem, a on padá na nějaký žíněnky a zároveň mu do tváře vlastně střílí prachový dělo kde jsou drobní úlomky polystyrénu a prachu skutečně. Je to nepříjemný jak když se to opakuje pětkrát, šestkrát, tak ten herec je z toho docela špatný. Ale Krištof byl dobrý, protože tu už to znal. Dokázal spevnit ty záda a jak je cvičený, tak tam hrozí, že si zlomí páteř ten herec, Ale on krč, krční páteř si může ne, poškodit. Poškodit, ne? no, no. Zlomit? No, no, kdyby se nespevnil, tak může skutečně dojít k nějakému úrazu. To by vás jako producenta vyšlo pěkně dohromady. To by bylo nepříjemné. <laughs> ne, ale když to zažil, zná to a dobrovolně do toho šel takhle. No a přitom uzavíráte náměstí v centru Tel Avivu samozřejmě a ten Tel Aviv je jeden z nejdražších měst na světě. Takže všechno je tam drahý, i kompars, prostě i ty uzavírky, i ty místní produkce. Já vlastně narážím na to, že jste tentokrát poprvé vstoupil do role producenta a přitom tahle scéna, já nevím, jak moc byste ji dokázal oželet jako režisér ve filmu, kdyby producent Zelenka řekl, ale nemáme už na to peníze, prostě tahle scéna tam nebude. My jsme si tu scénu nechali na konec natáčení a vlastně kdyby, kdyby jsme byli v nějakém skluzu finančním, kdyby nám něco nevyšlo jiného během toho natáčení, tak bychom ji asi museli oželet, oželet, protože stála přes milion korun. Ale naštěstí k tomu nedošlo. Já, já bych ji tam jako opravdu chtěl mít, jako režisér. Tuhle scénu je podstatná pro tu postavu, pro nějakou. Ono to vlastně, ten film se odehrává od výbuchu do výbuchu. Jo, jsou to takový jako ends takový prostě rámec toho celého. Hmm. Takže bychom přišli o ten rámec. No naštěstí jsem tohle rozhodnutí nemusel dělat, ale stejně mi těch peněz bylo líto samozřejmě. Jo? Milion korun za to máte tři natáčecí dny v Čechách, čili bych si mohl dovolit něco jiného zase tady. No, pořád tak, takhle kalkulujete, prostě čas versus peníze. No, vy jste s kamarádem Martinem Sehnalem založili produkční firmu 0,7 km filmů, ve které jste modeláře vyrobili těch 700 metrů. Odkud kam to vede? <laughs> to bylo z Zavadilové ulice 13 v Praze 6 v Dejvicích do, do Cukrovarnické ulice. V té Zavadilové jsem bydlel já jako dítě a v té Cukrovarnické Martin. A my jsme se takhle od pěti nebo šesti let navštěvovali a měli jsme to k sobě takhle daleko, těch 700 metrů. Když se člověk pustí do vlastně takovéhle věci, tak to je proč? Nechcete nechávat nějaké extra peníze producentům a oni si berou hodně? Tam je, já nechci, aby to znělo tak, že jsou nějaký jako nenažraný ty producenti. Oni v podstatě jsou otupělí, bych řekl. Když dělá někdo jako desátý, dvacátý film, tak je při nejlepším otupělej. Takže vám se vlastně vy získáváte zkušenost a zároveň jste tupější a tupější a teď vám to jde proti sobě. Jo, něk, někdo vyhoří dřív. Pardon, otupělejší ve smyslu, že se neumíte nadchnout pro to, co točíte? Ano a vlastně, vlastně přehazujete ty peníze pořád a je to nepříjemný, protože opravdu jenom <hým> váma protejkají nějaký peníze. A co když, o, co, když otupí Petr Zelenka? jako no Jasně, že by se nám to stalo jako při nějakým pátém, šestým filmu, jasně, no. Ale teď jsme to dělali nesmírně svěží. Všechno pro nás bylo nový a byli jsme nadšený, takže, takže jsme k tomu přistupovali, nechci říct zodpovědnějce, ale prostě s větším citem pro detail. Mm. Já jsem teďka sehnal vlastně víc koproducentů, než sehnal jakýkoliv jiný můj producent předchozí. Jo, protože jsem se tomu prostě víc věnoval. A jaké to je, když člověk přijde, jako Petr Zelenka poprvé žádat někam o nějaké peníze nebo schánět nějakou koprodukci? Je to úplně stejný jako dřív. Já jsem těm producentům vždycky pomáhal se scháním těch peněz. Liší se to tím, že pak skutečně uzavíráte ty smlouvy, ručíte za to a liší se to tím cash flow. Že vlastně musíte překlenout nějaký období, než vám ty instituce nebo koproducenti zaplatí a přitom už ty peníze potřebujete. Takže to jsme jenom řešili z nějakých svojich, svojich úspor s tím Martinem a ještě v tom nějaký ty peníze máme, ale úderem té premiéry vlastně se to začne. Takže od zítřka se začnou Petrovi Zelenkovi ty peníze vracet? Ano, ale ne z toho zisku nebo z, pro, z projekcí, ale jenom protože doplatí některé instituce ty poslední splátky. No, takže to není tak, že když by se náhodou ten film ne, nelíbil, tak. Musíte, nejsme, musíte prodat dům nebo něco takového. Jsme takové. závislí na distribuci, ano. Roli plecha, tedy v modeláři, si měl původně zahrát známý reperkato z Pragu Unionu. Adam Svatoš složil docela pěknou skladbu, musím říct, Zastavit stát. Proč nakonec plecha nehrál? Ta role byla nakonec mnohem větší, než jsem původně plánoval a uh, vyžadovalo to hereckou účast. A já jsem. Uh, O tom kdysi dávno s Adamem mluvil, pak jsem na něj zapomněl vlastně, pak jsem se zastyděl, že jsem mu ani neřekl, že tam nehraje. A, a on s tím počítal? Se, on s tím tak nějak asi počítal a nepočítal. No tak já ten film připravuju 6 let a už se na to tak asi nějak zapomnělo, ale občas se přihlásil s tím, že jako našel nějakou hezkou lokaci třeba, nebo takhle. Jo. A tak jsem se mu omluvil ale Jirka Mádl, který tu roli hraje nakonec, si na něj vzpomněl, inspiroval se jim vlastně on, on vlastně Adam takhle ožil v té postavě díky tomu svým předkusu a tomu specifickému způsobu mluvy, Co bylo pro Jirku Mádla těžší, repovat a nebo zvládnout ten řečový defekt? Já myslím, že ta řeč byla těžká, protože Jirka se v podstatě znova učil mluvit. A on měl něco v puse na to? Neměl nic v puse, dělal si to celý sám, ten spodní předkus, předsunutou bradu a hledal si ty písmenka, jak je bude, jak je bude tvořit v té ústní dutině. A skutečně mu nebylo rozumět začátku vůbec, když to, když to zkoušel a zlepšil tu výslovnost neuvěřitelným způsobem. Pak jsme ho ještě posynchronovali. On sám sebe přemlouval, protože ta srozumitelnost i po tom natáčení byla špatná. A, ale stálo to za to. No, je to zase úplně jiná postava. Ten Jirka je známý tím, že si dělá ty postavy pestrý. Že? Když třeba člověk vidí ty čtyři, čtyři slunce, nebo to, tak, tak prostě on je po každý úplně jiný. Tak tady je taky zase úplně jiný a strašně mu to jde. A nikdy neujel, co se týče té mluvy třeba, že byste ho jako režisér musel zastavovat a říkat, počkej, tohle to ti ujelo? Ne. Ujel mnohokrát, že na to zapomněl a neudělal to někde. Jo, třeba jo. v afektu, nebo když hrál hlasitější repliku nebo, nebo afekt, tak to tam třeba zapomněl dát, to jsme u těch postsynchronů právě řešili. Mm -hmm. Já mám tady ještě jednu hudbu, která pro film je taky docela podstatná. Kdo je Janka Děgeleva? Janka Děgeleva je taková ruská petismis. my, jsme říkali holka, která začínala v 80. letech, v 91. se utopila v řece a zbylo po ní asi 28 písniček na hraných pobytech. A, a, po domácích koncertech a po nějakých pár kulturácích na Sibiři, kde hrála. Proč vás tenhle hlas a ten obsah toho, protože věřím tomu, že tomu rozumíte, proč vás tak uhranul, že je ve filmu? Tak tohle už je cover verze, kterou jsme nahráli s Elizavetou Maximovou a on za ponocní tu písničku upravil, ale ty ony originály mají neuvěřitelnou sílu takového smutku, naléhavosti. Je to něco mezi politickou písní a protest songem, tak jak ty rusové to prostě umějí. Mm. Ve filmu je několik scén, které jsem si oblíbila. Třeba na fukovací prasata na ministerstvu. Tak nějak jsem myslela na Romana Týce. Vy se znáte? Mm, tak vím, o koho jde. Osobně jsme se viděli párkrát, ale neznáme se dobře. Je tam nějaká inspirace nebo... Přímo ne, přímo ne. Je tam inspirace... Nebo, nebo takhle by vypadal typem. ten aktivistický skutek, kdyby ho dělal Petr Zelenka. Ja, tak, ale je to, je to tento typ aktivismu, který já obdivuju, ale samozřejmě dlouhodobě je to slepá ulička. Dobrý, říká hlavní postava, akorát kluci na tom aktivismu nesmí tak šetřit. Protože on to poměřuje z hlediska peněz a ta reklama je lepší pro něj, než dělat pro ty aktivisty dokument. Pro mě je tam jedna scéna, která je svým způsobem strašná nebo těžká. A to je ten moment, kdy se vlastně Krištof Hádek chce zavděčit své sestře, která mu neustále říká, že je k ničemu, že by se sebou měl něco dělat. A výjmenuje jí <hým> jména všech ministrů současné vlády, které se teda naučí z paměti, aby jí udělal radost. Ve chvíli, kdy možná, možná sám jde na smrt, Myslíte si, že tahle scéna, já jsem ji nepřehledla, ale zároveň jsem si říkala, možná ji většina lidí přehlédne. Pro mě třeba přijde jako dost klíčová. To je úplně zásadní. Ta, on vlastně je velký odborník na americkou politiku, nebo mezinárodní politiku, a o tý český vůbec nic neví, protože si vybírá to, co je podstatné. A ta česká scéna podstatná není. A aby tý sestře udělal radost, tak se naučí ty jména. A ukazuje se vlastně, že ty jména těch politiků českých vlastně vůbec nic neznamená A můžete se je naučit jenom proto, abyste někomu udělala radost. Jo? Ale nic víc v tom není. Já myslím, že v tom je jako velká pravda. Teda. <lýství> je to samozřejmě nadsázka. Že? Jo? On by asi věděl, kdo to je Andrej Babiš, ale on skutečně neví, kdo je tady předseda vlády. A naučí se to a i zjistí, že to je Slovák. To se naučí jako bonus, takový, jak říká to, to vím ještě. A udělá tý se radost vlastně. <lýství> Mě, co se týče těch jmen, a včetně třeba státní zástupky, která si myslím, že se jmenuje křesným jménem Lenka, má černé vlasy, vypadá jako Lenka Bradáčová, tak jsem si říkala, schválně jste použil reálná jména. A ne Já jsem někde osoby. použil reálná jména, v těch amerických kauzách jsem musel, protože tam o to skutečně jde. Tam George Bush je prostě George Bush a Dick Cheney je Dick Cheney, to se nedá nahradit. V těch českých případech jsem buď pracoval s reálnými jmény, kde to, kde to bylo vhodné, anebo jsem si některý jména vymyslel. Lenku Bradáčovou jsem tam nechtěl zmiňovat, protože to nebylo potřeba. To, to je nějaká státní zástupkyně v tom filmu, která je jí jakoby podobná. Jo, ale není to podstatný. Jméno toho amerického právníka jsem změnil, protože on už nežije, a nevěděl jsem, jestli bych chtěl být takhle zmiňován. Já jsem přemýšlela o tom, jestli když vystavíte své hrdiny dilematu, což se v modeláři děje pravidelně, jestli zkoumáte, jak byste to vyřešil vy, jestli kdybyste věděl, že se váš kamarád v rámci nějakého vyššího principu, alespoň tak, jak to chápe, třeba možná jenom on sám, snaží udělat nějaký zločin, jestli byste šel a oznámil byste to. To, co udělal ten plech v tom filmu, no. to bych neudělal. Ne, A zkoumáte se, když, když to. Když no, vlastně. já jsem se zkoumal, jestli bych udělal to, co se chystá udělat Krištof Hádek. To, to je moje otázka. Ne, jestli bych ho udělal, jako ten plech. A? No, a na to bych koule neměl. No. <laughs> co tam symbolizují ty dobějící koloměšky? Tu to dobu, je, které to žijeme, to, nebo proč to, to, je to tam je? Doba, to je ta doba. A to je to mimoňství toho hrdiny, že jo který tak jako se potlouká, protlouká se tím životem. Asi dělal docela, docela dobře placenou práci v Izraeli, v chemii, prostě v farmacii a teďka se úplně odstřihnul a neví, co se sebou. Tak to tam symbolizuje to, že dobijete za 100 korun koloběžky. No. U toho filmového scénáře říkáte vy, je důležité, aby každá ta další verze byla lepší než ta předchozí a když vlastně toho nedosáhnete, tak je na čase to vzdát jste něco zahodil? Ano, já mám mnoho projektů, který jsem nedokončil v různých fázích. A řekněte mi jenom tak na mátku, o čem třeba byly náměty, témata a tak dále. Já jsem měl takový film z Ameriky, vlastně dokonce jeden, to byly tři povídky o tom, jak filmy mění náš život. Byli tam dva Japonci, kteří jedou si pro podpis k Jacku Nicholsonovi někam do skalistých hor, protože to je jejich idol. A pak si zjistí, že, že on se mu vyspal někde v Japonsku se sestrou tomu jednou. A, a, že to vlastně má trochu jiný. Účel byla tam, byl tam člověk, který přijede na filmový festival, ale vydává se za někoho jiného z Tajikistánu, aby mohl utéct z Tajikistánu. To byl starý, starý námě z roku 2000. A, třetí. A dostane hlavní cenu vlastně, ale není to on, protože jeho kamarád, ten skutečně autor toho filmu je mrtvý, Takže on tam najednou má peníze a a je nikdo jiný, než za koho se vydává. A třetí byla, byla dcera, která žaluje otce za to, že hrál v nějakém pornofilmu před 40 lety. A tenhle námět jste zahodil, proč? To se jmenovalo Nejlepší filmy našeho života. No, Kvůli uh, Nikolsnu, protože by to bylo ano, drahé. My jsme tam jeli dokonce uh, podívat na ty lokace a setkat se s A <laughs> Setkali jsme se teda s Bobem Rejfelsnem. To což, je kdo. což byl producent bezstarostný jízdy, který Nikolsna zná nebo znal a byli to velký kamarádi. Ten Bob se neproslavil potom tolik jako, jako Jack, ale byli to pořád velký kamarádi a on nás měl k tomu Jackovi nějak potom dostat. Zůstalo to teda v této fázi, kdy jsme se bavili jenom s tím Bobem Reifelsenem a i to bylo strašně zajímavé. Nemohl byste o tom napsat někdy knihu? A to by nestálo za to. Ne, ale, počkejte, film, film nebo scénáře, které jsem... Pro mě kniha scénáře, které jsem nerealizoval, obsahuje právě všechna tahle dobrodružství a mě by to bavilo, co všechno člověk vlastně podnikne v rámci něčeho, co potom zahodí. No, a co tam mu to vlastně dá? to hezký na tom bylo, že jsme kvůli tomu jednou jeli do Spojených států s Davidem Černým taky, který tam měl dělat výtvarníka a, a užili jsme si krásný výlet a pak z toho sešlo, protože produkčně a taky ten scénář opravdu se nikam nevyvíjel a Ono to nikam nepatřilo. Ono to nepatřilo ani do Čech, ani do té Ameriky. Nebylo to nikde ukotvený. To byl problém tohohle textu. Když vidím špatný film, cituji vás z nějakého staršího rozhovoru, stává se mi, že úplně ztratím víru v kinematografii. Což zní velmi depresivně. Ano. To potom člověk zkoumá víc sám sebe nebo si říká, já už nebudu točit. Jako Přesně režise, tak, si nebo... už nebudu točit. A říkám si, ne, jako... Kdo vám to zaručí, že když ten herec řekne nějakou větu, že bude znít pravdivě? I když vy to myslíte jako autor dobře. Přesně tak, já to myslím dobře, on to myslí dobře, vypadá to pěkně na tom place a pak najednou se něco stane, nebo naopak se nestane ten zázrak, který se musí stát někde v během toho procesu. Ten zázrak se nestane a ono to neožije, není to věrohodný, ne nemá toto kouzlo nic, no, tak... A jaký špatný film jste naposledy viděl? Kde vás to takhle vzalo? No ani nevím. To, je jako těch... to ne, že by mě něco nějak takhle zásadně vzalo. No, no, většina filmů mi připadá zbytečných tím obsahem, ale, ale někdy člověk narazí na tu nevěrohodnost. No. To je, to teď nevím, co bylo. Ještě jsme se vůbec nedostali k divadlu, což mě docela mrzí. Budete mít premiéru na otáčivém hledišti letos v létě? Ano, co to bude? konkrétně 3. Leonardo června. Leonardo da Vinci? da Vinci, je to... Taková historická komedie o kunci historikovi, který se ocitne i s manželkou, s kterou se rozvádí v minulosti v době Leonarda Da Vinciho a vlastně tak trošku znehodnotí jeden z jeho obrazů. A tyhle věci vás napadají jak? Mně teď okamžitě napadá obraz Whistlerovy matky a Mr Bean, ten známý film, ale to je tak nějaká souběžka. <laughs> to, tohle je spolupráce s Olgou Šubrtovou, tam jsme spolu autozy, takže tohle konkrétně napadlo jí vlastně. Ona pořád chtěla, aby tam byla nějaká cesta v čase, že to ještě na otáčku nebylo. A ona má výborný čich na to, co ty lidi tam chtějí vidět. Jo, ono to je něco mezi kolotočem a divadlem. No ne, právě jsem si říkala, jako jestli si vlastně umíte napsat uh, hru pro scénu, která se takhle umí proměňovat a kde je spousta možností. Já jsem se to učil na tom psovi tam jsem byl úplný nováček. Tam totiž musíte každý dvě minuty točit a ještě ne o libovolný úhel, ale nejméně o 120 stupňů. Takže to vám docela dá přesně schéma, jak se střídají prostředí, těch pět zhruba prostředí v tom parku. Takže to psaní je specifický, napínavý bude tam Jirka Langmajer v hlavní roli, který jsem dlouho přemlouval, ale vždycky jsme spolu chtěli dělat. Takže, no a už to mám vyprodaný, takže tam je to, tam je to dobrý. Úspěch zaručen. Dobře, navazuju na začátek našeho rozhovoru. Před dvěma lety jste mi řekl, co bude v roce 2020 a to se stalo. Řekněte mi, co bude dělat Petr Zelenka v roce 2022. 22 na jaře budu mít zřejmě premiéru nějaký nový divadelní hry v Davidském divadle. Ještě vůbec nevím, co to bude. A myslím si, že v tom roce stihnu možná udělat ten seriál pro českou televizi, ty limity. Takže v roce 2022 by měl, nebo mohl 22, pro české 22, televizi no. běžet seriál o 23, limitech těžby. 23 si myslím spíš. No. 23 by to mohlo běžet. No. Tak si to za dva roky řekneme. Tak jo, <laughs> já jsem rád přijdu, já jsem rád chodím. To je taková vlastně stálice, tohle to, jak se mění ty režimy a, a vlády a to tohle zůstává. Já pevně doufám, že od toho veřejnoprávní média jsou. Petře Zelenko, moc vám děkuji, ať se vám daří. Děkuji vám taky. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.